níž jsem byl zapleten jen náhodně a čistě vnějškově. Mé styky s paní McLeodovou byly vždy rázu čistě soukromého a i na tomto poli pro mne znamenaly jen povrchní záležitost. Pověsti o našem chystaném sňatku postrádají jakéhokoliv podkladu, jak ostatně musí být každému soudnému člověku jasné, uvážili rozdíl stavu i věku. Měl jsem již déle v úmyslu přerušití sejmenovanou styky, byv před ní varován ze strany svého velitele a přátel, jako před osobou nepožívající dobré pověsti a v poslední době kompromitované ve věcech příliš vážných, než abych je mohl přehlédnout. Jakkoliv je mi jmenované osobně líto, jsem nucen dbáti především závazků ruského důstojníka, bojujícího již čtvrtý rok po boku svých statečných francouzských kamarádů. Mám čest se vám poroučet, pane předsedo, v dokonalé úctě, hrabě Vadim Mereštin, major prvního carského speciálního pluku. Tím je pane řízení skončeno. Prosím, jste důvěre. Pane předsedo, z toho, že moje mandantka během vyšetřování odmítala říci, jakým plánem pomoci Francii se zabývala, když se dohodla s kapitánem Ledikem, se obžaloba snažila vykonstruovat, že žádný takový plán neexistoval. Nyní se moje mandantka rozhodla tento dojem smazat. Slovo má obžalovaná. No prosím, prosím.